Paní Jana Fikotová je levačka. Patří tedy k přibližně 7% obyvatel České republiky, kteří ke každodenním činnostem používají především levou ruku. Lišit se ale často znamená komplikace. Spíš mi to dělalo problémy, když jsem byla mladší a měla jsem třeba pomáhat domácnosti, tak věci jako třeba škrabka na brambory nebo takovéhle věci, tak vlastně pro leváky dřív nebyly. Jsi levý jako šavle nebo máš obě ruce levé, známá přirovnání, která se právě leváku mohou dotknout. I na tuto skupinu ale začali někteří výrobci myslet. A tak přesně před rokem mohl v pražském Karlíně vzniknout první kamenný obchod pro levoruké. My jsme rozšířili původní myšlenku, že by měl být pouze internetový obchod o ten kamenný, aby zákazníci se to mohli ošahat, protože na to nejsou zvyklí. Mezi nejvyhledávanější zboží pro leváky prýpatří nůžky, otvíráky nebo speciální tušky. Novinkou je pak třeba posuvné měřítko zvané šuplera a metr upravený přímo pro leváky. Tento metr má obrácené číslování, typické pro levoruké, protože levoruky, když ho veme do ruky, tak přirozeně má čísla tak, jak je může dobře číst a může normálně měřit tak, jak mu přesně vyhovuje. I v dnešní době leváci často narážejí na problémy, které si většina praváků ani neuvědomí. Co se postrádá na trhu, jsou například mobily levoruké. Možná váš kolega by potvrdil, že je problém se nad levorukou kameru. Leváctví bylo v minulosti závažným sociálním handicapem a ještě donedávna se tito lidé přeučovali z levé ruky na pravou. Svatava Suchardová, aktuálně.cz.